Diktát Chlapci a psi. Přečtu celý diktát a potom budu číst jednotlivé věty. A nakonec zase přečtu celý diktát. Chlapci a psi běželi po kraji cesty. Nakonec doběhli na paseku, rozběhli se a skočili za ní do hromady písku. V té chvíli stál dědeček nahoře v domě a koukal z okna, jak se psi ženou za kočkou. Pak se podíval na ty krásné dubové, bukové a habrové lesy a byl šťastný, že žije právě zde pod jezevčí skálou. Tak, jdeme na jednotlivé věty. Chlapci a psi běželi po kraji cesty. Chlapci a psi běželi po kraji cesty. Chlapci a psi běželi po kraji cesty. Nakonec doběhli na paseku, rozběhli se a skočili za ní do hromady písku. Nakonec doběhli na paseku, rozběhli se a skočili za ní do hromady písku. Nakonec doběhli na paseku, rozběhli se a skočili za ní do hromady písku. Nakonec doběhli na paseku, rozběhli se a skočili za ní do hromady písku. Nakonec doběhli na paseku, rozběhli se a skočili za ní do hromady písku. V té chvíli stál dědeček nahoře v domě a koukal z okna, jak se psi ženou za kočkou. V té chvíli stál dědeček nahoře v domě a koukal z okna, jak se psi ženou za kočkou. V té chvíli stál dědeček nahoře v domě a koukal z okna, jak se psi ženou za kočkou. V té chvíli stál dědeček nahoře v domě a koukal z okna, jak se psi ženou za kočkou. V té chvíli stál dědeček nahoře v domě a koukal z okna, jak se psi ženou za kočkou. V té chvíli stál dědeček nahoře v domě a koukal z okna, jak se psi ženou za kočkou. Pak se podíval na ty krásné dubové, bukové a habrové lesy a byl šťastný, že žije právě zde pod jezevčí skálou. Pak se podíval na ty krásné dubové, bukové a habrové lesy. A byl šťastný, že žije právě zde pod jezevčí skálou. Pak se podíval na ty krásné dubové, bukové a habrové lesy a byl šťastný, že žije právě zde pod jezevčí skálou. Tak se podíval na ty krásné dubové, bukové a habrové lesy a byl šťastný, že žije právě zde pod jezevčí skálou. Pak se podíval na ty krásné dubové, bukové a habrové lesy a byl šťastný, že žije právě zde pod jezevčí skálou. Pak se podíval na ty krásné dubové, bukové a habrové lesy a byl šťastný, že žije právě zde pod jezevčí skálou. Tak, konec diktátu. Teď to celé ještě na závěr přečtu.
Chlapci a psi. Chlapci a psi běželi po kraji cesty. Nakonec doběhli na paseku, rozběhli se a skočili za ní do písku. V té chvíli stál dědeček nahoře v domě a koukal z okna, jak se psi ženou za kočkou. Pak se podíval na ty krásné dubové, bukové a habrové lesy a byl šťastný, že žije právě zde pod jezevčí skálou. Tak, to je konec. Teďka si to ještě sama přečti a budeme opravovat.